Ahojte, v dnešním díle se podíváme na to, jak si vytvořit recepty na nějaký lepší zbraně anebo brnění. K tomu všemu budete potřebovat Delving Bench, a který se vám otevře, když navštívíte první Lyshrein, tam uvidíte recept. A jednoduše na to potřebujete 20 Eldarium Bars a nějaký Hardened Steel Weapon, anebo potom nic jiného to nevezme. Že ona se to nemusí povést, je tam jenom 30% šance na to, že se vám to povede. Potom si vezmete Eldarium Bars. Je to docela náročný, protože na 20 Eldarium Bars potřebujete 40 Decaying Eldarium. No a kde vzít Decaying Eldarium? Jednoduše, ve vaultech, neboli jak my známe v dungeonech. Těch dungeonů je celkem 14. V téhle části mapy je jich 6. V téhle části je jich taky 6. A potom máme jeden tady a jeden tady. Když navštívíte jakýkoliv vault, tak se tam můžete nějakým způsobem dostat k těm kamenům Eldarium s tím, že když zabijete nějaké monstrum a jednoduše ho z toho vyfarmíte, a nebo je to ukryté v různých čestkách právě v tom vaultu. Jak říkám, je ta 30% šance, že to vyjde. Dáte making a ona se vám tady teda vytváří nějaký recept. Žádný recept nám to nedalo a dokonce to máme rozbitý. Jakmile se vám něco rozbije až takhle, tak to nemůžete ani spravit. Jo? To znamená, že tohle už je úplně nepoužitelný. My teda nestrácíme naději a zkusíme si vytvořit další. Pokus číslo 2 se sekerou. Aha, a už tady máme teda scroll. War Axe of the Warlord. Je důležité vědět, že to je recept na úplně jinou sekeru, než tu, kterou tam dáváte. Jo? War Axe of the Warlord. Výborně. Health damage 56. Vždycky, když dáte do Delving Bench jakoukoliv sekeru, musí být ale tady z Hardened Steel, tak vám to dá scroll, neboli recept na legendární sekeru. My jsme teda teďka dostali tenhle tip, ale budeme se snažit o annoying sekeru, protože ta jediná dokáže způsobit krvácení nemrtvým, to znamená kostlivcům nebo takovým těm černým králům. Zkoušíme teda tu sekeru, která nám zajistí krvácení kostlivců a všech možných nemrtvých, což žádná jiná zbraň nedokáže, takže na určitých místech je to určitá nevýhoda. A tady v tom jsme teda sakra neúspěšní, protože už jsme zkusili předělat dohromady 5 sekera, až po pátý se nám to konečně podařilo. Ta sekera má v základu teda 58 damage, 0 arm penetration, ale má tam právě ten skvělý bonus gouging. Zase na to potřebujete Eldarium a short handle, abyste si ji mohli vytvořit. Funguje to vlastně úplně jednoduše. Když chcete získat recept na legendární sekeru, tak tam dáte jakoukoliv sekeru z Hardened Steel. Když chcete získat potom recept buď třeba na dýky, nebo na dvouruční meč, nebo na jednoruční meč, nebo na mejsku, tak tam dáte zase pochopitelně tenhle typ zbraně. Ale vždycky získáváte ze sekery sekeru, z meče nějaký meč. Easy peasy. My si teďka ukážeme, jak se ještě získávají recepty na brnění. Ve hře máme několik možností, jak získat tady ty brnění z toho Eldaria. Je jich strašná hromada. Máte tam lehký, medium a heavy. No a my chceme pochopitelně vytvořit nějaký heavy Eldarium brnění, protože ty jsou nejlepší. Podle toho, co jsem tak nějak zjišťovala, co už jsem si vyzkoušela, tak by mělo být nejlepší nebo spíše nejsilnější na ochranu a Witch's Armor, takže my se ho budeme snažit udělat. Witch's Armor si můžete udělat právě z Hyperborean Slave Armor setu. Stačí tam vždycky dát jenom jeden kus toho brnění, buď helmu, nebo chest piece, nebo boty, cokoliv máte, tak to tam dáte a ona vám to teda vytvoří celý ten set. Druhý pokus o recept na brnění. Výborně.
No a takhle potom vypadá Witch's Armor, s tím, že ta helma má 160, chestplate 280, na ruce ochrana 80, na nohy 200 a boty 80. Dohromady to má teda 852. My se ještě zkusíme mrknout na brnění First Giants Cup. To můžete získat z Calamity Surge Nordheimer. To znamená, že si vyvoláte severskou Calamity Surge, na to potřebujete 1000x Swirling House a oni vám tam budou padat bosové, kteří dropují teda kousky a brnění Pride of Aether. Když si vezmete tady ten jeden kousek toho brnění, tak z něho právě můžete získat scroll na Frost Giant's Cup. Je to třetí nejlepší brnění ve hře, protože když máte jmenovanýho armora, tak se dostáváme na hodnotu 863 armor value a potom tam je ještě síla plus 8 na sílu a plus 7 na vitalitu. Není sice tak dobrý jako to naše Witch's Armor, ale i tak za to stojí. Udělala jsem takový přehled nejlepší brnění, který právě můžete tady v té hře získat z toho Delving Bench. Je jich dohromady 6. V pravém sloupci Delving Bench teda máte, jaký originální kousky toho armoru potřebujete na to, abyste si vytvořili právě to nový. Vedle toho máte, jakou to má armor value v případě, že to děláte jenom v obyčejném Armor's Bench, protože nemáte level 60 a nemáte odemknutý Feat Improved Bench. Když byste to teda dělali v Improved Bench, tak ta hodnota armor value je cca dvakrát vyšší, ale bonusy to má stejný, jako kdybyste to dělali v Armor's Bench. No a když máte ještě navíc jmenovanýho otroka, tak tam už ta hodnota toho brnění teda vyšpahá na nejvyšší možnou úroveň, plus se tam přidávají ještě další bonusy. Tak jo, to bylo všechno o Delving Bench, o tom, jak získat legendary nebo epic zbraně a brnění ve hře Conan Exiles mapa Isle of Siptah. Doufám, že vám to k něčemu pomohlo. Mějte se. Čau.